Představte si svět plný magie, kde se sny stávají skutečností. S Emotiv se právě to stává vaší realitou. Značka plná energie a nadšení. Naše kořeny sahají až do roku 1936. Emotiv je a bude předním dodavatelem na trhu s náhradními díly a službami pro automobilový průmysl. Protože usilujeme o výjimečnost, inovativní přístup a udržitelnost, rozhodli jsme se propojit několik silných značek do jednoho ekosystému, díky kterému vám přinášíme kvalitní produkty, služby i zákaznický zážitek. Naše bezkonkurenční nabídka produktů a služeb se jako kouzelná symfonie rozehrává před očima našich zákazníků, zaměstnanců a partnerů. Společně usilujeme o rozvoj a vytváříme příležitosti, ze kterých může čerpat každý. Od brzdových systémů a komponentů podvozku přes kvalitní kapaliny a elektrifikující zařízení, jako jsou alternátory a světelné systémy, až po hřídele a repasované motory, nabízí Emotiv širokou škálu špičkových produktů a služeb, pokrývajících 98% hlavních kategorií vozového parku. Naším cílem je zajistit udržitelnou mobilitu pro každého řidiče na světě. Pokračujte v tom s námi a začněme tvořit budoucnost společně. 10 vynikajících značek, 200 000 SKU napříč produktovými skupinami, 98% pokrytí evropského vozového parku v náhradních dílech, 120 000 autoservisů, které nám důvěřují, 100 zemí, ve kterých působíme, 70 milionů dodaných dílů ročně, 100 tun CO2 ušetřených na obalových materiálech, 3200 tun opětovně použitého materiálu, 24 000 repasovaných motorů a převodovek. Připojte se k naší cestě transformace a pojďme růst společně. Emotiv. Magic Drives.